Mistrovství České republiky v rybolovu mužů v kategorii feeder proběhlo na břehu Labe v Mlékojedech na Litoměřicku. O titul nejlepšího tuzemského rybáře se zde utkalo 85 závodníků. Tato akce byla poprvé v letošním roce dělaná jako charitativní, to znamená, že veškerý výtěžek ze startovného chceme věnovat vlastně nemocnici Motol, konkrétně teda motolské nemocnici dětské kliniky na transplantaci krve. Jsou to závody ve feedru, feeder je poměrně mladá rybolovná technika, tady v České republice se dynamicky rozvíjí. Závodníků bylo 85, závodí se ve dvou kolech, jeden den byl v sobotu, druhý den byl dnes, vždycky 4 hodiny chytání. Jsou tam nějaké pravidla, které máme stanovené a každý rok nějakým upravujeme. Pořadatelé původně čekali větší zájem rybářů o vrcholný závod sezóny, i tak ale nemocné děti nepřijdou zkrátka, peníze jim věnují sami rybáři ze startovného a sponzoři. Měli jsme nachystáno 140 startovních míst, které jsme ale už dopředu věděli, že asi nejsme schopni naplnit, ale těch 85 lidí na to, v jakou je to dobu, na to, že ty feedrové závody probíhají, ta liga probíhá v poměrně hodně závodech a je to hodně náročná rybolovná technika, tak těch 85 lidí jako je velmi dobrý výsledek. Peníze, které tímto získáme sponzorsky, používáme na začlenění dětí zpátky do života. Děti, které jsou po řadu měsíců vyřazeny z kolektivu, vyřazeny z rodiny, tráví měsíce v nemocnici, se potom vrací a my se snažíme pro ně a pro rodiče organizovat takové aktivity, které by jim umožnily se znovu začlenit zpátky do školy mezi kolektiv svých kamarádů. Je to letní týdenní pobyt rodičů a dětí krátce po překonané léčbě a je to účast na olympijských hrách pro děti a mládež po onkologické léčbě, kterou pořádají naši kolegové v Polsku. Mistrem České republiky ve feedru pro rok 2012 se stal Michal Soukup z Plzně. Přestože tato mladá kategorie ještě nemá vlastní mistrovství světa, budou nejlepší rybáři reprezentovat Českou republiku i v zahraničí.